Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jaroslav Bašta. Pane poslanče, dobrý večer a vítejte opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Tak, první řadě, vy máte na starosti v SPD a ve sněmovně mezinárodní situaci spolu s Jiřím Kobzou, tak teď byly v neděli druhé kolo voleb ve Francii, prezidentských voleb, no a vyhrál to samozřejmě Macron, jak jinak. Jak se na to díváte? No tak jako z hlediska Francie to není zas tak úplně samozřejmý, protože Macron je po 20 letech prvním prezidentem, který vyhrál i druhé volby, protože většinou prostě ty prezidenti tam vydrželi 5 let a pak je někdo vystřídal. To je první moment. Druhý moment, který je... Tak a zase nám to vypadlo. Vážení přátelé, dá se očekávat, že budou na nás tady útoky, takže ty útoky můžou být zaměřený na ten Skype. Tak já zkusím vám zavolat pana poslance ještě jednou. A jak se mi slyšíte, tak je nedostupný. Spojení bylo vyhozené. Tak uvidíme, jestli se nám to podaří nahodit. Zkusím to ještě jednou. No, tady není k dispozici. To znamená, že to je někde přerušené. Zkusím ještě jednou. Tak už se slyšíme? Teď se slyšíme. Předtím to bylo chvíli hluchý. Ano, ono to vypadlo a já jsem teďka říkal, že se dá čekat, že to bude vypadávat, jo? Protože ano. Se tady budou snažit všichni možný hekři a já nevím, kdo ještě, aby jsme nebyli slyšet. Takže ještě jednou. Vy jste říkal o tom, že se to stalo poprvé po 20 letech, kdy prezident obhájil ve Francii i druhé pětileté... Jako svoji funkci v následných volbách, že jo. Takže ale popravdě řečeno, když se člověk podíval na výsledky toho prvního kola, tak tam de facto vyhrála opozice, protože jestli si to pamatuju dobře, tak dohromady měli přes 40... Le Penová a Mélenchon měli hodně přes 40%, asi 45%, takže a Macron jenom 27%. Volby de facto rozhodnul komunista, který prostě se nechal slyšet, že jenom ne Le Penovou. Takže to je... A jeho voliči ho, domnívám se, že ke své škodě poslechli. Já jsem si také dočetl na českém mainstreamu, že jsou tam teďka protesty nějaké, oni nic nezmění, ty protesty, ale na druhou stranu, že tam právě bylo takové heslo, že nechtějí ani Macrona, ani Le Penovou, že chtějí revoluci. To jsou ti, kteří nejsou spojeni. To bylo na našem mainstreamu teďka. Domníváte se, že by se tam v té Francii mohlo vyvinout něco podobného, jako byly žluté vesty, které tam v podstatě protestovali hrozně dlouhou dobu a nevyprotestovali si de facto nic, protože ta vládní moc na to kašle, na názory lidí. Ano, ano, tam je tenhle příklad je zcela jasný, protože ty voliči, ty, kteří původně protestovali jako žluté vesty, nakonec volili ve své většině Mélenchona. A tam je opravdu trochu to neštěstí, že ti lidé nepochopili, a zejména pak Mélenchon, že nepochopil, že prostě ten spor není horizontální, ale vertikální. Že jsou to normální lidé,
proti té vrchnosti. A zase to vypadlo. A zase to vypadlo. Takže budeme muset znova obnovit vysílání a já mám takový dojem, že to teďka bude zlobit asi hodně často. Takže já to zkusím znova. Tak, už se slyšíme, vy jste právě říkal, že... Když to jsem řekl naposled? Že lidé, kteří volili Melanchona, takže ten prohlásil, aby... A pak už to vypadlo. No a tam právě je ten základní problém, že on prostě jako nepřijal za své, že ten spor není horizontální pravice levice, ale vertikální, to znamená normální lidi proti vrchnosti. Takže nakonec ty, kteří chtěli protestovat proti tomu všemu, co Macron zosobňuje, tedy tu vládu, která utlačuje ty dole, přináší zdražování, přináší takové nápady, které souvisejí se zeleným údělem a podobně. Teď jenom si vzpomeňte, jak málo stačilo k tomu, aby vypuklo hnutí žlutých vest, o jak málo zdražili tenkrát jako naftu. Takže To je první takový moment. Druhý moment mě jste tím, že ti lidé říkali, že chtějí, že nemají koho volit, že nechtějí ani Macrona, ani Le Penovou, že chtějí revoluci. No tak to je takové zvláštní, protože jako chtít revoluci ve volbách, to je docela složité. Fakt je, že když tak sleduju psychologii těch voličů, kdyby býval do toho druhého kola postoupil Mélenchon a ne teda Marine Le Pen, protože ten rozdíl byl opravdu kolem procenta, tak si myslím, že ti voliči Marine Le Penové by určitě nevolili Macrona na rozdíl od těch levicových. Takže by Francie měla komunistického prezidenta. Ale... No, tak to je také jedno z těch poučení, které ta politika přináší. Já jsem se ale také někde dočetl, že Mélenchona hodně volili právě ti voliči toho muslimského vyznání, protože jim šel na ruku. Je to, on se v podstatě prezentoval jako komunistický nebo socialistický a přitom ale ho volili právě tito muslimové, kteří nechtěli tam Marine Le Pen. No to je další moment, že, který v tom je. Ale takže potom šli volit Macrona. Ale tam na druhou stranu já se ještě při téhle příležitosti vzpomínám na to, co říkali někteří politologové, kteří tu Francii znají lépe. Ty upozorňovali na to, že pokud by vyhrála Marine Le Pen, tak by možná do roka, maximálně do dvou let ve Francii mohla vypuknout občanská válka. Právě mezi těmi muslimskými enklávami na jihu a tím zbytkem Francie, protože jako Marin by nezbylo nic jiného, než teda prosazovat svůj volební program a to by znamenalo jít s těmi muslimy do střetu.
A ještě před těma volbama vysvětlovali právě někteří, že když zvolí Macrona, tak se to odloží asi ne o celých 5 let, ale určitě to nepřijde hned za rok. Takže... Ale jako na druhé straně myslím si, že je to také jedna z věcí, která ve Francii nikdy nebyla, aby vypukly nějaké nepokoje a protesty po volbách. Protože tam vždycky se akceptovalo, že prostě volby skončily nějakým výsledkem, v tomto případě výsledkem, který je jako naprosto jasný. Co to pro Francii znamená? Macron se před koncem volebního období chtěl sejít, anebo hovořil snad s Putinem a chtěl řešit problém dodávek toho ruského plynu a ropy, protože francouzští ekonomové tvrdí, že bez těch dodávek v podstatě Evropská unie jako taková se dostane do ohromných problémů a nevylučovali ani kolaps. Co to pro Francii bude znamenat? Bude se Macron podle vás snažit o to, aby se vyřešila pokud možno co nejrychleji ta nešťastná válka na té Ukrajině? Nebo jak teď bude tedy Macron, když má jistých 5 let, aspoň podle legislativy, jak bude postupovat? Podle mě on bude pokračovat v té své roli toho mírotvůrce,